Krásný den, jsem rád, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové a pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Už na jaře příštího roku by nová multifunkční arena v Hradci Králové mohla hostit zápasy mužské fotbalové reprezentace. Vyplývá to z memoranda mezi radnicí a fotbalovou asociací, které už schválili hradečtí zastupitelé. Nová multifunkční arena za zhruba 3,25 miliardy korun vyroste na místě původních lízátek v Malšovicích. Stavba by měla být hotová už v dubnu příštího roku. Nový fotbalový stadion má také splňovat podmínky pro konání mezinárodních zápasů. Musíme vždy splnit požadavky dle nároků jednotlivých soutěží. Pro názornost mluvíme zde například o kritériích typu oddělených sedaček, osvětlení, počtu šaten, velikosti šaten, až třeba po vyhřívání stadionu a podobně. V Hradci by se tak mohla hrát přátelská utkání mužské reprezentace, přátelská nebo kvalifikační utkání reprezentací do 21, 19, 17 a 15 let a také ženských reprezentací. A myslím si, že tento stadion a naše město si spolupráci s Fačrem a takováto utkání rozhodně zaslouží. Podpis toho memoranda by měl proběhnout 22. února 2022 ve 14 hodin při poklepu základního kamene při zahájení stavby fotbalového stadionu. Nejen o využití hradeckého stadionu diskutoval s primátorem minulý týden předseda fotbalové asociace Petr Fousek v podcastu Salonek, který naleznete už teď na streamovacích platformách nebo ve čtvrtek v našem vysílání. Patrik Andejsek, televize V1. Ceny elektřiny a plynu nadále rostou, podle odhadů se letos zvýší až o 40%. To už je pořádný zásah do domácího rozpočtu. Zpětně za leden proto lidé mohou žádat o příspěvek na bydlení. Na ten dosáhne více zájemců než obvykle. Podmínkou je, aby náklady na bydlení přesáhly 30% příjmů všech členů domácnosti dohromady. Do nákladu patří nájem, energie, voda i platby za svoz odpadu. Kalkulačka, která předběžně ukáže, zda má zájemce na příspěvek nárok, je na webu Ministerstva práce a sociálních věcí mpsv.cz. Podobně jako v Pardubicích i dopravní podnik v Hradci Králové přistupuje k omezení některých spojů. Kvůli karanténám a izolacím nemá dostatek řidičů, aby všechny linky obsadil. Od středy 26. ledna budou tak všechny autobusy a trolejbusy jezdit v prázdninovém režimu. Cestujícího v jízdním řádu najdou ve sloupci s názvem Pracovní den omezení dopravy MHD. Školní a některé výpomocné spoje budou jezdit i nadále. Linka číslo 27 spojující Slezské a Moravské předměstí bude ráno a dopoledne o několik spojů posílena. Díky mobilní aplikaci First Responder se nejen strážníci dostanou k situacím, kdy je lidský život v ohrožení a jen okamžitá pomoc přispěje k jeho záchraně ještě před příjezdem záchranářů. V Hradci Králové primátor města poděkoval strážníkům městské policie, kteří se aktivně podíleli na záchraně několika desítek lidských životů. Městská policie je vybavena defibrilátory, které zakoupilo město a považují to za velmi dobrou investici, stejně jako investici do jejich zdravotních kurzů, protože, jak je vidět, skutečně se velmi vyplatila. Mobilní aplikace First Responder funguje v návaznosti na tísňové volání. Vyškoleného uživatele upozorní, pokud se v jeho blízkosti někdo dostane do ohrožení života. Hradečtí strážníci aplikaci používají ve službě i mimo ní. Školení na pomoc v nouzi má 18 z nich. I tyto výjezdy vlastně slouží k tomu, aby si osvojili to, co se naučili během odborné přípravy v naprosto reálných situacích, a určitě to pro ně může být přínosné jak v tom výkonu služby, tak i v normálním civilním životě. V roce 2020 až 2021 se nám dokonce podařilo zachránit nebo podílet se na záchraně 56 lidských životů, ale to jsou to dva lidské životy. Pro vstup do systému First Responder musí zájemci projít odborným školením od záchranné služby. V řadě evropských zemí je tento způsob zajištění první pomoci do příjezdu záchranářů využíván stále častěji. Patrik Andejsek, televize V1. A to byla poslední reportáž našeho magazínu. Na viděnou.